poslední naše album společné v roce 95 na album Zlatá ryba. Tuhle písničku vám zaspívá jeho kamarádka, zpěvačka Věra. Já bych to fakt nevěděl. Tak si něco udělal. Tak si myslím, že to je to zkus, Mino? Pojdu. No. Že? Co? Takže nezaspíváme teda písničku, tak vám tady Ládík řekne svůj nový vtip. Přátelé, jsem postaven před přímý náraz, jak já říkám. Slyšíte mě? A zase jsme v první lidé. Takže přátelé, asi se všichni zvukoslyšíme. Takže tady jde, co já vám teď zařeknu teda takovou baladu. Je to balada o prdu. Určitě jste se učili ve škole, nebo ti starší ročníky, jsme se učili o našem českém národním obroditovi, o básníku, prozaíkovi, Jaroslavu Vrchlickém. A tento Jaroslav Vrchlický s básníkem Pavlem Nerudou na konci 19. století se domluvili, kdo napíše veselější báseň. No a tento Jaroslav Vrchlický složil baladu o prdu. O prdu. A vzdává tím hold našemu největšímu českému králi, a tím byl Karel IV. Karel IV. Měl svého poradce, a tím byl Bůšek z Velhradec. A tito dva se spolu občas scházeli, Bůšek mu dělal rádce a oni spolu tak jako trávili takové ty chvíle toho rozjímání. A v okamžiku, když se Karel rozhodl, že už to nebaví, a ta diskuze o českém národě byla taková, že ten náš český národ je takový jako hořký, ale potom, když mu jako člověk nebo ti okolní sousedé přijdou na chuť, tak nakonec zjistí, že to s tím národem zase tak špatné není. Takže teď mi dovolte, abych teda řekl tu baladu o prdu, jenž napsal Jaroslav Vrchlický. Král Karel s Buškem z Velhartic spolu rádi zasedli k prostřenému stolu. Tu jídl mnohých vybraných vyzřel a při tom jídle všem a pití řadu nehorázných střel bys uslyšel. A jak tak seděli prdy pouštějíce, až strop se třás a zhasínali svíce, tu král Karel náhle k Bušku vidí. Hoj, Bušku, dneska bude velké klání. Já tebe v souboj prdem vyzývám. A nemohli v boji tomto zvítězit, pak nechci více českým králem být. Bušek kývl na souhlas, nám přitom aspoň ujde čas. Král Karel mocným hlasem káže. Hrách s cibulí mi podej páže a dolej číš, jež přede mnou tu stojí. Nože hochu rychleji, neb král tvůj boj se strojí. A již jdou v boji. Král Karel první mocný pustil fuk. Ve stole dubovém se pohnul suk. Pak svůj Bušek zkusil štěstí, do stolu, jak když řízne pěstí. Prd pěkný pustil s pane Bušku, však král tvůj prdne ještě víc. A dokáže ti k tvému bolu urvat fošru z toho stolu. Pak v křesle poposed,
urovnal svůj mocný břeh a svoje dobré modré oči někam vzhůru do neznáma točí. Oj, to boj byl giganta. A žíly staré námahou vystoupily na jeho čele. Bušek pěstí zacpal sluch, však místo rány, jenom puch, se rozdyl v jízdě setmělé. Král se posral, přátelé. Pak pousmál se kysele, div v zatrpklém tom smradu. Nuže uchu vyhrál sty, však dám ti radu. Nedávej vsás korunu tuto českou v nerovném tom boji, neb za ten prd věru stojí.